Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma obavy a strachy vnitřního dítěte v nás. Já počkám, jako pokaždé, až se připojíte, až od vás dostanu zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že mě dobře vidíte. A za zhruba 10-20 sekund bychom začali s tímto tématem, který považuji za takové hodně niterné a hodně zásadní, pokud se člověk nějakým způsobem chce zharmonizovat a pokud má chuť na sobě zapracovat. Protože obavy a vnitřní strachy našeho dítěte jsou velmi, velmi důležité. Takže já ještě chviličku počkám. Zdravím vás všechny, kteří se připojujete. Zdravím Simonu, zdravím Petru, zdravím Louku, Andreu, Janu a všechny ostatní. A zhruba za 10 sekund bychom začali s vysíláním. Takže pevně věřím, že se na dnešní živé vysílání těšíte, protože se možná dozvíte pár věcí, které když alespoň trošku pozměníte anebo na ně pozměníte svůj úhel pohledu, tak to může mít ve vašem aktuálním životě zásadní dopad. Takže ještě jednou vám přeji krásný den na stránku Detoxikuj život. Pro ty, kteří mě neznáte, mé jméno je Bára Englišová a jsem terapeut a coach a v dnešním živém vysílání probereme téma obavy a strachy našeho vnitřního dítěte. Uvnitř nás žije dítě, které mělo svoje sny, mělo svoje touhy, mělo svoje radosti, také mělo svoje bolesti a oboje v nás zůstalo. Ta přítomnost, kterou právě nyní žijeme, je zrozená z prožitků z dob minulých. To znamená, to, co jsme nějakým způsobem prožívali jako děti, to je v nás uložené a i když třeba si to vědomě nemusíme vždycky připouštět, tak všechny tyto vzorce, všechny tyto věci, které nějakým způsobem měly zásadní vliv na to, jak jsme se cítili a co jsme prožívali, se ozývají nyní v dospělosti v situacích, kdy to nejméně čekáme. Pokud jsme vyrůstali v prostředí, kde nějakým způsobem převládala agrese nebo neúcta nebo ponižování, tak většinou máme problém s tím, že neumíme dávat ani přijímat lásku. Pokud jsme například vyrůstali v prostředí, kde byl velký materiální nedostatek nebo strach o naší existenci, tak se bojíme nejistoty a tak dále. To znamená, každý ten vnější vliv, ve kterém to naše dětství probíhalo, má obrovský dopad na to, jak žijeme my. Pokud si to nezvědomíme a pokud se nějakým způsobem nerozhodneme, že s tím něco uděláme. Všechny tyto vzorce máme zasunuté v podvědomí jako v šuplíku a oni ovlivňují každý den naše jednání, ovlivňují naše myšlení, ovlivňují každý náš krok, byť na nevědomé úrovni. Jak tyto vzorce vznikají? Zhruba do těch 5 až 6 let, to je nejzásadnější období, které v našem životě prožíváme. Pokud se nám dějí různé situace, které z toho hlediska vědomého nejsou až tak úplně prospěšné, tak právě v tuto dobu vznikne nejvíc vzorců, které jsou destruktivní pro to naše podvědomí. To znamená, pojďme si říct pár příkladů, pokud třeba jako děti pamatujete na věty buď si uklidíš hračky, nebo ti je vyhodím, tak jsme prožívali tenkrát jako ty děti obrovský pocit ztráty. Takže z toho se nám zasunul do toho šuplíku podvědomého pocit ztráty. Nebo třeba další příklad, jestli neřekneš pravdu, tak dostaneš na zadek. Takže my jsme zase očekávali bolest. Takže v takovéto situaci se nám do toho našeho podvědomého šuplíčku uloží pocit bolesti, který je pak spojený s podobnou situací. Nebo třeba jestli se budeš vztekat, budu tě mít méně ráda, jo? Nebo nebudu tě mít ráda. Někdy prostě rodiče v tom afektu použijí větu, která není úplně ideální. No ale z této věty třeba vzniká obrovská vnitřní osamělost.
A z každé podobně vyřčené věty, která v tu chvíli má nějaký emocionální náboj, si to dítě vlastně pamatuje jenom ten pocit a postupem let už si ho ani nepamatuje, ale má ho zarytý v tom podvědomí a kdykoliv se mu potom v životě vyskytne nějaká situace, která ten model této situace nebo těchto příkladů, o kterých jsem teď mluvila, jen zdánlivě připomíná, tak se všechny ty pocity, to znamená té ztráty, bolesti, osamělosti a tak dále, derou na povrch. A v tom je právě to nebezpečí, že pokud v tom podvědomí nějakým způsobem nezapátráme a nezačneme s tím něco dělat, tak si můžeme zadělávat na stále větší a větší problém. Děláme pak naše věci pořád dokola a dokola, nechápeme, proč se nám v životě dějí podobné situace, protože nejsme schopni v tu danou chvíli uchopit, že to jde z té nevědomé složky, kterou teda teď aktuálně vědomě neřídíme, řídí naše podvědomí a vždycky, když se ocitneme v nějaké situaci, která prostě nám podvědomě ten pocit připomíná, tak se vyvalí ty emoce a ty pocity a my se cítíme špatně. Tyto pocity jsou v nás a podobné situace, které tedy prožíváme, je zesilují. Prostě je to jako, kdybych řekla, že ty minulé prožitky ožijou. Je to jako, když vytáhnete nějaké přízraky z vaší minulosti, akorát to tak úplně nedovedete třeba v tu danou chvíli pojmenovat. Já jsem také jakoby z dětství si pár takových neprospěšných vzorců nesla a pamatuju si, že když jsem si potom už jako dospělá zvědomila pár takovýchto věcí, proč mám třeba z něčeho obavu nebo strach nebo proč cítím nejistotu, tak bylo velmi dobře vidět a byl v tom i logický jakoby postup, jak to v tom dětství vzniklo a jak v té dospělosti to pak mělo obrovský dopad. Ten strach, který cítíme, ten nás paralyzuje a ničí naše sny. To znamená, i když je strach přirozený, tak pokud je v nějaké formě, která už je jakoby nad tou hranicí, tak je destruktivní. A my máme v sobě, představte si, takové jako klubíčko, takový vlastní osobní zdroj. A míra jeho znečištění určuje míru naší sebelásky, míru naší sebejistoty, míru naší odvahy. A pokud jakoby ty naše špatné pocity, které jsme v dětství prožívali, měly velký emocionální náboj, tak vlastně se dá říct, že to byla taková ta zranění od těch osob z našeho dětství. Oni si ani nemuseli uvědomovat, že nás takhle zraňujou. Jo? Také to dělali nevědomě na základě zase svých vzorců, které si táhli oni po celý život. Tak chci jenom říct, že když ten náš zdroj kontaminovali anebo znečišťovali tyto pocity v hojné míře, tak se děje to, že my jsme od něj byli odpojeni. Takže v případě, že jsme vyrůstali v prostředí plném hádek nebo v prostředí, kde prostě byl opravdu velký nedostatek všeho, hlavně teda lásky, něhy, porozumění, v prostředí, kde na nás někdo křičel, v prostředí, kde nám někdo nevěřil, podrýval naší autoritu, kde nás nikdo nepodporoval, kde jsme byli ponižováni, nedej bože, fyzicky obtěžování a tak dále, tak čím víc jedů se dostalo v tom raném dětství do toho vašeho jedinečného zdroje, tím víc se stalo to, že jste od něj byli odpojeni a vlastně jste se stali takovou loutkou, která převzala tyto škodlivé mechanismy a vzorce a na jejich základě se nyní může odvíjet váš život. A právě proto vy můžete vlastně jít tím životem a neustále se ptát, proč třeba, když někdo po mně chce nějaký dialog, proč mám z toho obavy, proč mám strach vystoupit před davem, proč cítím nejistotu, když mi někdo něco vytkne, protože se vám prostě vrací tyto zážitky z toho raného dětství a jak byly zesílené o ty emoce, které máte v podvědomí uložené, tak je pro vás ta situace nesnesitelná.
A dokud si je nedokážete specifikovat, dokud nenajdete jakoby klíč do toho podvědomí, tak se nelze posunout dál. Tak právě proto je důležité najít k tomu vnitřnímu dítěti cestu a nějakým způsobem se pokusit to změnit. Já mám takové dva hlavní typy, které bych vám chtěla dneska předat a které jsou důležité pro ten začátek. A samozřejmě těch typů a těch podrobných kroků je pak mnohem víc, ale k tomu vám připravuji článek na blog, takže potom vám přidám k vysílání během pár dnů i odkaz. Ještě než vám řeknu ty dva typy, tak bych vám chtěla říct všem, kteří jste na tomto živém vysílání, pokud ještě nemáte zdarma techniku na zastavení negativní mysli, to znamená žlutého slona, stáhněte si ho. Stáhněte si ho zdarma na www.metodažlutyslon.cz a pokud tápete v jiných věcech, tak se podívejte na můj web, kde pod složkou zdarma přidávám opravdu velmi často účinné nástroje, které vám můžou pomoct na té vaší cestě osobního rozvoje. A nyní k těm dvou typům. Takže ten první typ je takový typ jako nutnost navázat opětovně vztah s vaším vnitřním dítětem. Pokládejte si otázky a hledejte na ně odpovědi. Ty otázky by měly znít, čeho jsem se nejvíc kdy bála. Čeho jste se v dětství báli? Nebo za co se vám smáli? To je velmi důležitá otázka. Nebo třeba před čím jsem utíkala? Z čeho jsem měla úplně paralyzující obavy, že když se to stane, že to nějakým způsobem neustojím? A pokud vy dokážete si na tyto otázky popravdě odpovědět a vypíšete si pár situací, kdy prostě jste se cítili přímo takto, tak zjistíte, kde se opakuje neustále ten zacyklený vzorec. A ve chvíli, kdy ho chytnete, tak pak ho můžete přepsat. K tomu vám pomůžou už účinné afirmace a vizualizační okna, o kterých jsem mluvila v jiném videu, taky vám přidám link k záznamu tohoto vysílání pro ty z vás, kteří jste na tom vysílání nebyli. A jsou potom prostě cesty, jak se toho zbavit. Ale ten první bod je navázat s vnitřním dítětem kontakt a zeptat se ho, co ho vlastně trápilo v tom raném dětství. To znamená, z čeho pramení vaše úzkosti, vaše bolesti. Zkuste zavzpomínat, co vás kdy v tom dětství zabolelo, kdy vám zatrnulo, kdy jste se báli někomu něco říct. A napište si to na papír, abyste opravdu měli specifický vhled do té situace. Protože pokud to neuděláte a pokud se na to vnitřní dítě nepřipojíte, tak se rozhodnete pro to žití, které máte teď. A pokud se teď necítíte dobře, tak to není dobrá volba. Protože jako děti jste měli obrovské dětské sny a vize. A vy tím, že se na to dítě znova připojíte, tak máte velký potenciál opět oživit ty vaše dětské sny, ty vaše vize a vydat se za nimi. Ten druhý tip, o kterém bych chtěla dneska mluvit, je najděte spojení mezi dítětem a rodičem. Mnoha lidem chybí láska. Chybí jim dlouhodobě. Chybí jim pocit, že jim někdo naslouchá, pocit, že o ně někdo pečuje, pocit, že o ně má někdo zájem. A proto vnitřní dítě, je ta láska naprosto nutná. Je to vlastně věc, která je nenahraditelná a pokud nějakým způsobem se jí nedostávalo, tak tyhle ty pocity, který jsem vlastně říkala, nikdy nezažívalo a následky se prostě projevují teď v té dospělosti. To znamená, přestaňte si ubližovat a přestaňte se trestat za svoji minulost. Protože pokud nám rodiče, kteří byli pro nás výsostnou autoritou, říkali, že na něco nemáme, že je máme nechat, že otravujeme, že nás nebudou mít rádi, ať už to mysleli jakkoliv, třeba ve vzteku nebo v emocích, tak pro nás v tu chvíli
byli obrovskou autoritou a my jsme to brali jako jediný fakt. A to máme v tom podvědomí uložené. A v dospělosti, v tom našem podvědomí, se to trošku přetransformuje do toho, že my máme pocit, že to tak opravdu je, že si tu lásku nezasloužíme, že si nezasloužíme, aby o nás někdo pečoval, aby nás někdo podporoval, aby nám někdo pomáhal, protože tenkrát jsme to brali prostě jako fakt, přes který nejel vlak. Jo, takže pokud vy máte ty pocity, že si něco nezasloužíte, nebo že na něco nemáte, tak pamatujte na to, že už trestáte sami sobě. Teď jste dospělí, máte zodpovědnost za svůj život a pokud necháte tyto programy ve vašem mozku, tak vám budou neustále znemožňovat žít naplněný a šťastný život. Takže jestli to chcete změnit, tak zkuste si zvědomit, kde se to vzalo, zkuste odpustit rodičům, že se to dělo, protože oni sami to dělali většinou nevědomně. A zkuste přijmout to, že to, na co máte anebo nemáte nárok, si teď můžete vybrat vy sami. A je to opravdu velká věc, pokud se vám povede toto ve svém mozku přepsat a nějakým způsobem se na sebe sama podívat úplně jinak. Takže já pevně věřím, že už ta specifikace, to položení otázek a zároveň to uvědomění, že opravdu se tak nemusíte cítit, i když máte v hlavě, že to je vlastně fakt, protože jste ho jako dítě do té hlavy takto přijali, vás posune neuvěřitelným způsobem dopředu. Jinak k tomuto tématu jsem vám slíbila, dopíšu blogový článek, a během pár dní ho najdete u záznamu tohoto vysílání. Já vám děkuji, že jste dneska na vysílání přišli. Přeju vám krásný den a srdečně vás zvu do uzavřené skupiny Detoxikuj život, kde můžete čerpat každodenní inspiraci. Mějte se krásně.